I'm Ilona and we are in Happy House 1, page 34, unit 4. My favorite t-shirt. Moje oblíbené tričko. Tak, oblíbený se řekne favorite. Moje oblíbené tričko. My favorite t-shirt. My favorite t-shirt. And look at Jack. This is Jack's favorite t-shirt. To je Jackovo oblíbené tričko. What color is the t-shirt? Jakou má barvu? It's yellow. So who can you see here? Koho tady vidíte? Polly, Jack and three mice. Tři myši. Spike, Ruby and Rodney. Okay, what is Polly doing? Co dělá Polly? She's washing. Pere. In the washing machine. V pračce. Naučíme se říkat pračku. A washing machine. A washing machine. Say it with me, řekněte se mnou. A washing machine. Okay, what has she got? Co tam má? Modrou sukni. A blue skirt, modré džíny, blue jeans a modrý svetřík. A blue jumper. Tak, Polly dává všechno modré do pračky. To je asi správně, že? Vždycky bereme barvy určitých barev, aby se nám to nesmíchalo. But look at Jack. Podívejte se na Jacka. What has he got? Co má? A yellow t-shirt. Žluté tričko. His favorite. Jeho oblíbené. He's putting the t-shirt in the washing machine. Dává ho do pračky. What color is the t-shirt? Yellow. Blue and yellow. Is it okay? Je to v pohodě? Blue and yellow? No. Look here. What color is the t-shirt now? Jakou máte tričko barvu? It's green. Blue and yellow is green. Polly is happy. Polly je šťastná. She's got her jumper. Má svůj svetřík. A blue jumper. She's got her jeans. Blue jeans. But Jack. Ale Jack. A green t-shirt. Zelený triko. It was his favorite yellow t-shirt. To bylo jeho oblíbené žluté tričko. A favorite yellow t-shirt. And now it's green. Teď je zelené. Oh no. He's not happy. Není šťastný. He's sad. Je smutný. Oh no. So now, listen and look. My blue skirt, my blue jeans, and my favorite jumper. And my yellow t-shirt. My favorite t-shirt. Now my favorite jumper is clean. Oh no! My favorite t-shirt is green. Tak, naučíme se další dvě nová slovíčka. Clean znamená čistý. Clean. Můj oblíbený svetřík je čistý. My favorite jumper is clean. Say it with me. My favorite jumper is clean.
A Jack říká, moje oblíbené tričko je zelené. My favorite t-shirt is green. My favorite t-shirt is green. Is it clean? Je to čisté? Yes, it is. Už to bylo v pračce, tak je to čisté. It's all clean. Je to všechno čisté. But is it yellow? Je to žluté? No, no, no. It isn't yellow. Není to žluté. It's green. So now, listen to the song My Favorite T-shirt. Moje oblíbené tričko. Tak, já to tady musím spustit a posloucháme. My favorite jumper in the washing machine. The washing machine. The washing machine. My favorite jumper in the washing machine. Now my jumper is clean. You're chisty. Oh, yes. Půjdeme ještě jednou od začátku a řekneme si ten text. Tak. My favorite jumper in the washing machine. My favorite jumper in the washing machine. Můj oblíbený svetřík v pračce. Řekněte si to se mnou. My favorite jumper in the washing machine. Teď se nám to tam bude opakovat několikrát. The washing machine, the washing machine. A zase jdeme. My favorite jumper in the washing machine. A pak tam budeme mít. Now my jumper, teď můj svetřík, is clean, je čistý. Tak já pokračuju tam, kde jsme skončili. The washing machine, the washing machine. My favorite jumper in the washing machine. Now my jumper is clean. Oh yes, now my jumper is clean. Tak, a teď Jack, tričko. My favorite t-shirt in the washing machine. The washing machine, the washing machine. My favorite t-shirt in the washing machine. Now my t-shirt is green. Oh no! Now my t-shirt is green. Tak, on to pak řekl. Now my t-shirt is green. Teď moje tričko je zelené. A říká, oh no! Now my t-shirt is green. Tak, viděli jsme, že Polly říkala, oh yes, oh ano, ta je spokojená. Ale Jack, ten je naštvaný. Oh no. Tak, já vám to celé pustím ještě jednou a zkusíte si připojit s tím textem se zpíváním, jo? My favorite jumper in the washing machine. The washing machine. The washing machine. My favorite jumper in the washing machine. Zopakujeme slovíčka. Můj oblíbený, moje oblíbené. My favorite.
Tak a zkusíme popsat oblečení. Moje oblíbená sukně. My favorite skirt. Moje oblíbené džíny. My favorite jeans. Můj oblíbený svetřík. My favorite jumper. Tak a ještě si tady vezmeme něco z předchozích stránek. Tady jsme měli ponožku. Tak řekneme moje oblíbená ponožka. My favorite sock. A ještě jsme tu měli klobouk. My favorite hat. Můj oblíbený svetřík, kterou jsme měli. A co tam ještě máme? Bota. Moje oblíbená bota. My favorite shoe. A protože my nemáme jenom jednu botu, máme dvě boty, tak řekneme moje oblíbené boty v množném čísle. My favorite shoes. Mm-hmm. OK. But today we are doing mixing colors. Dneska budeme dělat míchání barviček. Tak já to tady nachystám a my je zkusíme smíchat. Tak, Ruby se Spikem budou v pračce prát různobarevné oblečení. And look what happened. Podívejte se, co se stane. Co se stalo? So listen. Class book. Listening 53. Listen and point. 1. One blue t-shirt and one yellow t-shirt. One red t-shirt and one yellow t-shirt. Two grey t-shirts. Tak, co si z toho máme zapamatovat? Že určitě mámě nebudeme dávat do pračky pestrobarevné prádlo, aby se nám takhle nesmíchalo. Tak a pak ještě z hlediska angličtiny, co si máme zapamatovat? Že když máme víc těch triček, tak nakonec musíme dávat to esko. Takže jedno tričko se řekne one t-shirt, ale když chceme říct dvě trička, tak je two t-shirts. Já se teď tam schválně syčím, oni to tak neřeknou, ale abyste si to uvědomili. Two t-shirts. Na konci je to esko v množném čísle. Okay, that's all for today. Bye bye and see you later.